beginnt. Octagon überschreitet zum ersten Mal die tschechische und slowakische Grenze und wird schon am 4.6. das erste Turnier in Frankfurt, Deutschland veranstalten. Und diese neue Ära starten wir im Vollgas mit den größten Stars. Die Legende und der Champion in zwei Gewichtskategorien, Ivan Buki Buchinger, wird zum ersten Mal seinen Titel im Leichtgewicht verteidigen. Gegen ihn wird die belgische Sensation und der Interims-Champion Lozen Keita antreten. Wir werden auch Zeuge der sogenannten Schlacht um Deutschland, die die Kapitäne der neuen Octagon Challenge liefern werden. Auf der einen Seite der berühmteste und erfahrenste deutsche Kämpfer aller Zeiten, T800 Stefan Pütz, der 12 Champion-Titel im Halbschwergewicht und Schwergewicht gesammelt hat. Und auf der anderen Seite der deutsche King Kong, der 23 Kämpfe vorzeitig beendet hat, Martin Zawada. Wir werden nicht nur die Kapitäne sehen, sondern auch das große Finale der deutschen Octagon Challenge, in dem zwei aus insgesamt 8 talentierten Teilnehmern vor Tausenden von Fans um den ersehnten Champion-Titel kämpfen werden. Ebenfalls wird es die lang erwartete Rückkehr des tschechischen Terminators geben. Der berühmteste tschechische Kämpfer, Carlos Terminator Vimola, ist nach einer langen Pause wieder in Action und möchte dem näher kommen, was ihm nach seinen eigenen Worten noch gehört. Den Champion-Titel. Und auch der deutsche Superstar, der 7-mal in Folge gewonnen hat, wird nicht fehlen. Christian Eckerlin. Octagon zum ersten Mal in Deutschland. Schon am 4.6. in Frankfurt. Najvyhrotenejší zápas na ostravskej karte. Dogfight, nenávistný zápas, který od toho asi všichni očekáváme. Tomáš Bolo, no a jeho soupeřem Papa Jaga. Vašek to zobral trošku ako nenávisť preto, lebo Mondro písal, že nech si vybere do zápasu buď mňa, alebo Kuba Bieleho. Já jsem ti řekl, že se s kamarádem být nebudu, že klidně vem si rážku, vem si hoška, vem si kohokoliv, že prostě, že to mám rád, že se s tebou být nebudu. Ja som športovec, ťukneme zápas, po zápase pivo, jedno s druhým podáme ruky, lenže on to zobral tak nejako osobne. Proč bych mal s tebou zápasiť? Všetký mi dôvod. S kámošom sa nechceš byť. Ani ako, že pojdáme si na hubu a pak budeme kamarádi. Ne, nebudem. Chceš krysa za strana, zežer hovno a chcípni. Tento zápas je duel dvou mužů, kteří se doslova a do písmene nejen rozhádali, ale začali se nenávidět. Vyhodcovaný to bude, ten zápas má ten příběh, je tam prostě tohle napětí. No Mikulášek může očekávat riadnu bitku, jeho kariéra je u konce. Baba Jaga hovorí, že aj keby mal porušit pravidla, aby diskvalifikovaný, nedovolí v žádném případě Tomášovi Bolovi zvíťazit. Tomu chci zahřít hubu konečně, abych neposlouchal, že jste ho bojí a blablabla. Buď mu utrhnem ruku, nohu, alebo jednoducho mu odkrčím hlavu. Ja som po dvoch prehrách, Vašek je po dvoch prehrách a myslím si, že treba jedného vyradiť z hry. Der vorletzte Kampf des heutigen Kampfabends. Tomáš Bolo, der gegen Václav Mikulášek antreten wird. Tomáš Bolo, 1,78 Meter groß, 84 Kilogramm schwer, 8 Siege, 8 Niederlagen. Von seinen Siegen hat er 3 durch K.O., 4 durch Submission gewonnen. Also der hat nicht nur einen Punch, sondern weiß auch, wie es am Boden schnell zu Ende gehen kann.
die Ruhe vor dem Sturm, der Cutman auch hier prophylaktisch mit Vaseline im Gesicht, um mögliche Verletzungen, Cut-Verwundungen etc. zu verhindern. Die Ringrichterin ebenfalls zufrieden. Und Tomasz Polo besteigt das Oktagon. Mit dem Spitznamen Baba Yaga, was so viel bedeutet wie die Hüterin des Wassers, des Lebens und des Todes, beziehungsweise auch die Hexe, bahnt sich Václav Mikulášek den Weg zum Oktagon. Mit einem Lächeln, 1,85 Meter groß, also 7 cm größer als sein Kontrahent, wird geführt mit 93 Kilogramm, wobei man hat sich hier bestimmt auf ein anderes Gewicht geeinigt. 7 Siege, 8 Niederlagen, von seinen Siegen 6 durch K.O. gewonnen, ein Submission, also keines davon gegenüber die komplette Distanz. So, da ist er. Václav Mikulášek. Jahre in 1,88 Meter zu 1,80. 84,8. Und hier ist er sogar mit 9 zu 8 Siegen angegeben. Ausgeglichen. Also es gibt wirklich einen Favoriten. Spannend. Dámy a pánové, máme před sebou hlavní předzápas dnešního večera. Střední váha, 3 kola po 5 minutách. Vaším rozhodčím v oktagonu je Pablo Picante Touš. Pojďme si představit oba muže. Nejprve modrý roh. 35 let, 180 cm, 84,3 kg na váze. Wolf Prime Gym MMA Žilina, po trenéry Pavolem Hartelem, Peterem Ojíkem a Matějem Šurínem. 19 zápasů, 9 vítězství, 7 ukončení před limitem, 2 remízy a 8 porážek. Za borovičku borec z Neruda Cupu a také modrém rohu za Slovensko Tomáš Bolo!
Červený roh. 33 let, 188 cm, 84,5 kg. Renegade, Prague Gym, po trenéry Jiří Poláškem, Davidem Vyvážilem a Pavlem Bechtoldem. 15 zápasů, 7 vítězství, 7 ukončení před limitem a 8 porážek. Vítěz bitvy o Ostravu v červeném rohu, Václav Papa Jaka! So, schöne Vorstellungsrunde. Sind wir bereit? Po 5 minutách. Padlovi jsme si řekli, taky dodržujte. Chci vidět čistý aktivní zápas. Pozdravte se. Die letzten Instruktionen. Abgedunkt mit der linken zum Kopf gezogen. Tomasz Polo. Lässt sich aber in meinen Augen zu leicht an die Wand drücken. Da gibt es dann nicht viele Möglichkeiten. Hier der Versuch gleich, den Würgegriff anzusetzen. Ich habe die Frage, ob er Druck ausüben kann. Ja, kommt nicht ran. Muss er vorsichtig sein. Er sah schon fast aus wie ein Kopfstoß, wenn er mit dem Kopf zuerst nach vorne geht. Dropping Elbow Versuch. Schon die zarte Aufforderung vom Referee, hier ein bisschen zu arbeiten. Ellbogen von Nikolaschik. Versucht sich jetzt rauszudrehen, um den Sweep anzusetzen. Hat nicht funktioniert. Eventuell sogar, wie wir gesehen haben, den Arm zu greifen. Hier nochmal. Nikolasek setzt hier seinen Arm unter seinen Bauch, damit er diesen nicht noch als, als Arm-Triangle rausbekommt, beziehungsweise als Kimura. Jetzt muss er das Bein fixieren, was er unten macht. Sehr clever von Tomasz Polo. Kommt in die Chance des Sweeps. Das wäre ja mal eine sensationelle Submission. Ist abgetappt! Ist abgetappt! Václav Nikolasek beschwert sich zwar, dass der Referee das missverstanden hat, aber es ist abgetippt. Der Kampf ist vorbei in der ersten Runde, während der dritten Minute. Schauen wir uns das Ganze nochmal an, ob wir die Aktion vielleicht hier unten sehen. Er hat geschrien. Er hat den Mund aufgemacht, er hat sich geäußert und er hört das, zeigt er an, der Referee, er hört es, dass er geschrien hat und hat entsprechend
gestoppt. Ja, Zuschauer sind damit nicht komplett einverstanden. Aber mal was Spektakuläres, sehr gut. Bedeutet für Tomasz Bollo, das ist die fünfte Submission von seinen 9 Siegen. So, die Zeitlupe wird auch in der Arena gezeigt. Deswegen die Reaktion. Aber Reglement ist Reglement und daran wird sich der Referee gehalten haben, wenn er das so hört und muss danach handeln. Jetzt ist natürlich die Frage, ob Václav Mikulášek, ja doch, er geht hin. Dámy a pánové, známe výsledek po 3 minutách a 8 vteřinách. Kimurou vítězí Tomáš Bollo. Also via submission Kimura. Tak nejprve k pravidlům. Pakliže zápasník zakřičí bolestí, je to verbální vzdání se. Je to takzvaný verbální tapout. Což je na jednom z těch záběrů průkazné, že tam vaše křičí. Jak jsi to viděl ty? Viděl jsem to takisto, protože takto jisto jsem prehral a já pačili mi nohu. Chcel jsem se z toho dostať, zakričal jsem a Lukáš Bosacký ukončil zápas, takže já si už odtedy dávám na to pozor. Možno poučenie pre Vaška. Nechcem byť teraz akože nejaký frajer na záver, hej, už po boji. Držal som to pevne, ťahal by som, možno zbytočne by prišlo ruku. Neviem, zakričal, ja som mal dojem, že ešte aj klepe. To už nejdem sa hadať, ale kričať kričal a možno, že sme predrišli zraneniu iba. Asi to tak je, poďme sa konec koncu na ten záber podívať na veľkoplošné obrazovce a môžeš nám to popsať ze svého pohledu. Vašek teď zvedne hlavu a uvidíme tam, jak kričí. Tady. V tu chvíli to rozhodčí ukončil. Ja som ho počul takisto ako ten prvýkrát, keď som ja, to zabral. Ja, das, was wir sehen, ist natürlich nicht ein Tap-out, das ist quasi nur der Ausruf eines Schreis, eines Schmerzes. A je wenn to dem so im Reglement steht, učinění, nebo i trošku sklamání, steht, že to je takové, dass dies als vítězství, Aufgabe sice není sporné, ale lidi bučí. Ja, innewohnt, dann hat der Referee richtig gehandelt, aber er muss sich hier auch nicht rechtfertigen, das scheint erstmal so durch zu sein. Es bleibt natürlich offen, dass sich Václav Mikulášek im Nachgang Beschwerde einlegen möchte oder nicht. Vašek říká, není to blbý ani náhodou. Poslední věc, poslední zápas ve 4.80. No, já doufám, že ano, jako nebráním se té 8.4, ale musel by to být, nevím, jaký strašný zajímavý zápas pro mě. Radši bych byl tady 7.7. OK, děkuji moc. Gratulace k vítězství. Tomáš Bollo Meriš. Tak, Václave. Teď už možná trošku více v klidu. Chceš to pustit ještě jednou, nebo jak ty vnímáš to ukončení? Ne, jako, já vím, že prostě ty verbální věci. Já jsem si zařval poprvé, že mu to chytl. Nezařval jsem si, že by z bolesti, ale prostě taková ta moje psychická pomoc. Vá, urbu to. Urbal jsem to poprvé. Nechal jsem ho na schvál zabrat podruhé. Teď jsem chytil ty ruky, teď jsem viděl, jak se točí na mě. Říkal jsem, bude chyba, když ho pustím zbytečně na sebe. Tak jsem se otočil zpátky. Zařval jsem podruhé víc na hlas.
a jakmile jsem prostě cokoliv, tak Pavel to už se zastavil. Což chápu, ano, moje chyba, neměl jsem řvát, bohužel, ale víte co, pokud se na ten zápas díváte takhle, měl jsem navrch celou dobu, víceméně věděl jsem, že budu silnější, že budu přesnější, že na zemi mi víceméně nic neublíží od něho. A bohužel je to sport, jak to je, mrzí mě, že po víc než roce, když jsem se vrátil domů a zápasím tady a prohraju takovým způsobem. Strašně mě to mrzí, jestli jsem někoho zklamal, tak je to můj tým a já sám. Nevěřím, že jsem zklamal někoho z lidí a prostě chtěl jsem všem dát tu show, kterou umím a chtěl jsem vyhrát tady ten zápas. Mrzí mě, jak to dopadlo, ale bohužel neudělám s tím nic. Takový je sport. Ať už vyhrá nebo prohrá, pojďme si to užívat všichni dohromady. A já jsem Baba Jaga, já tady budu na pořád. Děkujeme moc, Václav Mikulášek.